Zátoce to žije. Co bys si dělal, kdyby si zjistil, že tvoje žena se spouští s tím nejlepším kamarádem? Marek začíná tušit, co vlastně chce. Teď mám chuť se zase chovat jako blázen. Ty to máš tak těžký. Doktor se dá na řemeslo. Protože tam máš zpětný chod. Milena na šlapání. Kysaný zelí je zlatý důl. Bude nahatý jak malý, tak modelka. A u Brownů bude asi brzo vymalováno. Dobrý den. Ahoj, mami. Přístav. Premiérový díl dnes večer na Primě.